dobrý večer a volte mi, abych vás přivítal na akci v rámci Mezinárodních dnů proti rasismu a fašistické hrozbě. Moje jméno je Majíček a já budu moderovat tenhle panel, který se jmenuje Boj proti rasismu a fašismu v Evropě. A dneska máme tu čest tady přivítat tři hosty, z nich dva jsou fyzicky přítomní a třetí host přijde během naší debaty, neb se střetla s realitou pražské hromadné dopravy. A tak vítám tady Antonína Handla, který bude tlumočit z angličtiny a do angličtiny. A dále bych chtěl přivítat Stadiose Michali Jidise z Kerfy, což je antifašistická platforma, která je z Řecka. A Stelios pracuje taky jako novinář v řeckých novinách Dělnická solidarita. A dále bych chtěl přivítat Igora, což je ruský antifašistický aktivista, člen anarchistické organizace. A třetím hostem, který přijde, bude Aleta, antifašistická aktivistka z Německa. Tak, naši řečníci budou postupně hovořit o boji proti rasismu a fašistické hrozbě ve svých zemích, s tím, že tady proběhne jejich úvodní slovo a pak bude prostor pro vaše dotazy a debatu o tom, jaká je situace v té které zemi. A to pořadí řečníků bude následující. Prvně bude mluvit Stelios z Řecka, potom Igor z Ruska a nakonec Aleta z Německa. A já to nebudu dál zdržovat a předám rovnou slovo Steliosovi. How are we going to do that? You speak first. Yeah, and we'll stop to translate. Yes, yes. Yeah. Okay. Thank you. Hello, comrades. I'm very glad to be here. It's an honor because it's an honor to be in the city that the new anti-capitalist movement made its first steps 15 years ago. Dobrý večer, jsem rád, že jsem tady a v tomto městě, kde před lety začínalo úspěšné antikapitalistické hnutí. Okay, so the topic is the Golden Dawn, this big fascist threat that we face in Greece the last years. Tématem tohoto večera tedy bude strana zvaný Úsvit, což je zásadní hrozba pro nás v Česku. Some years before, back in 2012, the electoral success of the Golden Dawn was a complete shock for millions, not only in Greece, but in the whole Europe. V roce 2012 byly výsledky voleb šokem nejen pro nás v Řecku, ale pro celou Evropu, především ty výsledky zlatého světu. Up from the marginal 0.29% that they polled in the elections of 2009, the Golden Dawn gathered just under 7% in the national elections of May and June of 2012, sending 18 Nazi MPs to the Greek Parliament for the first time. Oproti výsledku nějakého necelé třetiny procenta v roce 2009 vlastně vyskočily ty výsledky na téměř 7% a 18 neonacistických poslanců zlatého úsvitu se dostalo do parlamentu. So, this electoral success was not only electoral, this was combined with the action of Nazi squads operating in neighborhoods with repeated organized attacks, some of them murderers, like Sajdat Lukmans, Pakistan immigrant, other immigrants, Pavlos Fissas, of course, that I will speak about him later, gays, activists of the left, militants, etc. Nešlo jen o volební úspěch, ale součástí toho bylo vlastně také nárůst aktivit neonacistických skupinek, které operovaly v různých čtvrtích a organizovaly útoky, které byly vražedné, na imigranty, odboráře, geje, levicové aktivisty. A samozřejmě budeme mluvit ještě o vraždě Kolose Fissase, ale to bude později. So a few words about what is the Golden Dawn. Golden Dawn is not just another far right wing party. They are not fascists with suits and ties. They are not ex-fascists masquerading as populists. Golden Dawn is not one more nationalistic
or anti-European Union party. It's not just a party with a racist discourse and a right-wing agenda. It's not like Marine Le Pen or UKIP, etc. Goldedom is a classic and original Nazi party that comes from the 1930s, etc. This tradition carries as an original party the Golden Dawn. Takže co je tedy Zlatý úsvit, je potřeba si uvědomit, že to není jen další krajně pravicová strana, nejsou to nějak, nejsou to fašisti v oblecích, kteří nějak jako drží tu formální postupy, nejsou to bývalí fašisté, kteří se předstírají, že jsou jenom populisti. Není to strana podobná straně Národní frontě Marine Le Penové nebo britskému UKIPu. Je to opravdu neonacistická strana, která vychází z tradice 30. let v Evropě. So they are not new, these Nazi nostalgists, these Hitler nostalgists, they are not a new organization. We didn't meet them for the first time in 2012. Their leader formed Golden Dawn in the early 80s. They're making criminal actions for 3 decades. And in order to do that, they have to wear the mask of the political party. Nejde o novou organizaci. Nesetkali jsme se s ní poprvé v roce 2012. Její vůdce ji vlastně formoval už v 80. letech. All these years, the Golden Dawn enjoys the scandalous impunity of the state, of the police and the courts. Despite the hundreds murderous attacks, the criminal responsibility of its leaders have never been examined by the justice until today. Poslední roky, kdy Zlatý úsvit působil, si vlastně užíval určitého jako pardonu ze strany policie i politického establishmentu. A to navzdory tomu, že se spáchaly vlastně stovky kriminálních činů. Despite state's impunity, their efforts to emerge into mainstream all these 3 decades until 2012 were unsuccessful. Every time they tried it, they found the anti-fascist movement as a wall in front of them. A vlastně zároveň se jim po svou dobu nedařilo se dostat do politického mainstreamu. Pokaždé, když se o něco takového pokusili, tak se zvedla velká vlna antifašistického aktivismu, který je zastavil. So we have the question. And after 2012, what happened? What happened and Golden Dawn all in sudden had this electoral success? Takže teď je ta otázka, co se stalo tedy v roce 2012. Z čeho vychází ten náhlý volební úspěch? Of course, the rise of the Golden Dawn cannot be understood outside the economic capitalist crisis as experienced by the Greek society. Nemůžeme tomu této události rozumět samozřejmě bez toho, abychom se snažili pochopit tu ekonomickou krizi kapitalismu, se kterou se Řecko potýká. Crisis is a crucial parameter, but Golden Dawn's rise was not an immediate result. Poverty alone is not sufficient condition for fascism to get stronger only as this. Samotná krize je přitom samozřejmě jako zásadní parametr teda, ale úspěch Zlatého úsvitu nemůžeme vysvětlit jenom krizí a chudobou. To není dostatečné vysvětlení pro to nárůst jako síly fašistů. What had actually happened was that racism and Islamophobia had been already deeply embedded in the political agenda of both the big political parties, New Democracy, that is the classic right-wing party in Greece, and PASOK, the Social Democrat party, even before, but especially the last 6 years, we can say that racism is the official state policy. Ve skutečnosti vlastně rasismus a islamofobie byly hluboce zakořeněné v řecké politické scéně a především v politické agendě dvou největších demokratických stran, Nové demokracie a PASOKu. A to se dělo vlastně po mnoho let, ale posledních 6 let to bylo daleko výraznější a dalo by se vlastně říct, že tyto strany vedly rasistickou politiku. Let me explain that. We are talking about governments, all the former governments of PASOK and New Democracy, the coalitions between these two parties that built
fence in Evros. Evros is the natural border, a river that is the natural border between Greece and Turkey, to stop the coming of the refugees and the immigrants from all from Middle East, etc., from Pakistan, from Bangladesh, coming inside Greece. Bavíme se o vládách, které vlastně postavily plot na Evrosu, na řece, která tvoří přírodní hranici mezi Řeckem a Tureckem. Tento plot postavili právě proto, aby zastavili příliv přistěhovalců. They built detention camps 70 years after the World War II, and the detention camps that Hitler made, the Nazis, for the Jews and the Romas and the leftists and the communists, etc. We have detention camps in Greece built by these two governments for immigrants, which the only crime for them is to come inside Greece and don't have papers. Viděli vlastně koncentrační tábory. Tolik let po válce jsme vlastně znovu viděli koncentrační tábory, které dřív se stavili pro Židy, Romy a tak dále. A nyní se stavili pro přistěhovalce. Jejich jediným vlastně zločinem bylo to, že se dostali do země bez potřebných dokladů. Their propaganda was talking about we will reoccupy the cities from the immigrants. That the immigrants are a public health bomb, etc. Vlastně v té vládní propagandě se objevovaly hesla o tom, že musíme znovu obsadit naše města, vzít si je zpátky od imigrantů, vyřešit takzvanou jakoby časovanou bombu jako zdravotní, kterou představují imigranti pro řeky a podobně. We are talking about governments that, alongside with the European Union, they send Frontex. Military ships, that means, in the Aegean borders between Greece and Turkey, to sink the boats that are coming with the refugees. Hundreds of dead people drowned in the Aegean Sea. Bavíme se o vládě, která posílala vlastně nám vojenské lodě, aby potápěli, cíleně potápěli ty lodě s přistěhovalci. A to byly se tam stovky lidí během let. In one hand, there was the racist agenda of the governments that make the path for the Golden Dawn to come. The other hand was the authoritarian repression of the anti-austerity struggles. Takže na jednu stranu jsme měli nějakou rasistickou agendu vlády, a na druhé straně autoritářské potlačování protestů proti politice škrtů. December 2008, after December 2008, the scapegoating of immigrants was even more combined with the strengthening of a discourse of law and order. Od prosince 2008, vlastně kromě tohoto cílování na přistěhovalce, stále častěji se spojovalo s posilováním diskurzu práva a pořádku. I should remind you that in December 2008 was the month of a rebellion and uprising that saw massive demonstrations and barricades around the country after the murder of a school student by a policeman Alexis Rivaropoulos. Vlastně to právě v prosinci 2008 začalo velké povstání, masové demonstrace, barikády v ulicích a to byla asi reakce na vraždu jeho studenta ze strany policie. So the Greek ruling class was really scared of this true uprising. Ta řecká vládnoucí třída měla opravdu strach z tohoto povstání. After that, the New Democracy government collapsed after this uprising, and a split that came some years before from the New Democracy, Laos, a far right wing party, more similar to UKIP or Marine Le Pen, start gaining power. Vlastně v reakci na to vláda spadla a rozpadla se do značné míry ta strana Nová demokracie a oddělil se od ní vlastně ultrapravicové křídlo pod zkratkou Laos a to by se vlastně už dalo spíš přirovnat k UKIPu nebo Národní frontě. So
New democracy was fueling racism, Islamophobia and fear. Laos was gaining ground. The government was using Laos' success as justification for moving more to the right, with PASOK following all this frenzy. Laos vlastně byl úspěšnější a zároveň vláda, či na úspěšnější a vláda zároveň používala argument, že Laos posiluje k tomu, aby se sama mohla stáčet stále více doprava. After a government collapsed, a big wave of general strikes made by the workers' unions. We have a new government formed with a collaboration between New Democracy, PASOK and Laos. After many years, openly far-right politicians became ministers. Vlastně po tomhle teda, po těch stávkách a pádu teda vlády se sformovala nová vláda, která stála na spolupráci mezi Novou demokracií, PASOKem a Laosem, touto stranou. A to vlastně znamená, že po mnoha letech se stalo, že tady v řecké vládě zasedli krajně pravicoví ministři. So this entered the gates for Golden Dawn to enter the seal. Vlastně toto byla nějaká brána nebo dveře pro zlatý úsvit, aby se do toho mainstreamu nějak začalo znovu dostávat. This government effectively collapsed in 6 months after a succession of general strikes. Tato vláda se po 6 měsících také rozpadla poté, co proběhla řada generálních stávek. So the political crisis that we saw with the collapse of the former governments became even bigger. So we can say that the Golden Dawn was one of the ways that this enormous political crisis was expressed. Že vlastně to s tímhletým rozpadem jsme, tohle vlastně byla ta cesta pro Zlatý úsvit a Zlatý úsvit tím pádem vlastně je jediným z výsledků těchto událostí. New Democracy and PASOK lost almost 4 million votes. Nová demokracie a PASOK přišli o téměř 4 miliony hlasů. Laos also collapsed as a party. Laos sám se také rozpadl. It is in the middle of this political earthquake, with a sudden implosion of the two biggest parties since 1981, that one can evaluate the 440,000 votes of Golden Dawn in 2012. A právě v souvislosti s tímto politickým zemětřesením se musíme snažit porozumět tomu, že tady se ke Zlatému úsvitu vlastně přihlásilo 440,000 voličů. Of course, we must say that the other expression of the political crisis was the growth of Syriza, which advanced to be the second party at the previous elections, in the elections of 2012, and now the first party after the last one elections. A vlastně druhým teda podstatným výsledkem těchto otřesů je strana, úspěch strany Syriza, která vlastně byla v roce 2012 druhá, na druhém místě výsledcích a v nedávných volbách dokonce vítězila. Of course, the agenda of Golden Dawn was not only electoral as an original Nazi party. Samozřejmě Zlatý úsvit neměl jen agendu volební, tak politickou, ale dělal také ne. Since late 2008, Golden Dawn had established a presence in the center of Athens through a citizens' committee in a neighborhood called Agios Panteleimonas. Od roku 2008 se Zlatý úsvit vytvářel takzvané občanské rady a to především v athenské čtvrti Agios Panteleimonas. In the years to come, the next years, they would focus efforts on that area, promoting their squads, patrolling the streets against the immigrants, shutting down the local playground because of foreign children playing there, attacking mosques, not letting activists nor politicians of the left to campaign. V následujících letech vytvářeli své bojůvky, obcházeli ulice a obtěžovali přistěhovalce, zavírali hřiště, na kterých si údajně hráli děti cizinců a znemožňovali aktivistům, především levicovým a vůbec politikům těmto zaměřeným, aby v této čtvrti vedli politické kampaně.
In this way, by using terror in the center, in a neighborhood in the center of Athens, they elected their leader, Michaloliakos, now he's in jail, as a municipal councillor in the municipality of Athens in 2010. A vlastně poté v roce 2010 si učili nebo zvolili svého lídra, tedy Michaloliakose, který je v současné době tedy ve vězení, a učinili ho tedy se správce nebo starostou této čtvrti. His slogan, his threat in this campaign was to turn the whole of Athens into Agios Panteleimonas, to turn the whole of Athens into a forbidden area for immigrants, for leftists, for fighters, for militants, for anarchists, for everybody except the Nazis. Jeho politickým programem právě bylo vlastně rozšířit politiku v této čtvrti na celé Athény, učinit z Athén místo, ve kterém nemůžou působit aktivisté, anarchisté, levice a přistěhovalci a tak dále. Their project was to create similar local groups of Nazi squads with the face of a citizens committee that doesn't want the immigrants here in our neighborhood. In every town and neighborhood around the country to frighten activist migrants and minorities. Jejich projekt právě byl vytvářet podobné skupiny, jako byly ty občanské hlídky, občanské nějaké rady, a to po celé zemi a vytvářet tlak na přestěhovalce, vytlačovat menšiny a tak dále. They didn't succeed, but they really tried it. Neuspěli, ale snažili se o to velice. In these last 3 years, are full of local confrontations with fascist attacks, attempts to organize local parades, Nazi parades, to control other squares in Athens through replicating the citizens' committees. Posledních 3 letech se odehrálo ohromné množství konfrontací s fašisty, s jejich snahami pořádat pochody, zaplňovat náměstí a rozšiřovat tyto své tedy skupinky. As I said, they didn't succeed. If we fast forward our description to today, we can have a good sense of the balance of the forces in this battle. The whole picture has changed. Jak už jsem říkal, neuspěli. Když se vlastně podíváme na dnešní situaci, tak vidíme, že tedy ten boj nějakým způsobem postoupil. Many MPs of the Golden Dawn are now in jail, including its leader, Nikos Michaloliakos. Their attempt to organize demonstrations in support of their jailed leadership has been a total failure. Many of their local offices have been abandoned. Their annual march in January has been very small, even smaller than last year's. Řada poslanců Zlatého úsvitu je ve vězení, včetně tedy jejich lídra. Snažili se pořádat demonstrace na podporu právě svých uvězněných poslanců a to se jim nepodařilo. Vlastně řada jejich zastoupení místních je prázdných teďka, těch kanceláří. A vlastně teďka, když byl nedávno, na 30. ledna, jejich noční pochod, tak ten byl mnohem menší než loni. The funny thing is that their jailed MPs have denounced Nazism, racism and violence. Jako vtipná okolnost je, že vlastně i ti zavření poslanci a tím činěli lídra vlastně nějakým způsobem se teď vlastně jako vzdali nebo distancovali se od nacismu, od násilí a podobně. The trial of the Golden Dawn leadership starts at the 20th of April this year. Soud bude vlastně začínat s těmito poslanci bude začínat v květnu letošního roku. The turning point in this process came in September of 2013 after the killing of Pavlos Fissas. Tím jako bodem obratu byla vlastně v roce 2013 v září vražda Pavlose Fissase. Pavlos Fissas, also known as Killa B, was a militant underground stage rap singer. He was a worker organized in his union. He
was active in the anti-fascist and the anti-racist movements in Greece. Pavlos byl známý také pod přezdívkou Kilatý, a měl bylo 34 let a byl dělník zároveň undergroundový rapper. A právě při svých vystoupeních propagoval antifašismus a antirasistická hnutí v Řecku. At midnight of the 17th of September in 2013, Pavlos, his fiancé and a couple of their friends were surrounded outside the cafeteria in his neighborhood in Piraeus by a Nazi squad about 50 or 60 men strong. O půlnoci 17. září 2013 obklíčili vlastně Pavlose, jeho snoubenku a několik jeho přátel. Obklíčilo asi 50 nebo 60 neonacistů před jedním podnikem. He stayed and fought the squad in order to allow his friends to escape the danger. S těmi nadkočníky se bral a snažil se pomoct přátelům, aby mohli utéct. He was stabbed in the chest twice and died just after pointing his killer. Dvakrát ho bodli do hrudníku a krátce na to zemřel. The day after was a scheduled strike day by the workers' unions. And massive demonstrations against austerity were expected at midday. This day were taking place a permanent strike, a 5-day strike of the teachers' union, and the whole public sector was an uprising against the austerity deals. Ten následujícího dne se měl právě konat velká demonstrace, série demonstrací a stávek učitelských odborů a dalších. A v souvislosti s politikou austerity nebo politikou škrtů. I was learned about the killing of Pavlos in a picket line in the school in my neighborhood. The news about Pavlos' assassination spread rapidly across the country in the picket lines of the strikers. Já jsem se také účastnil tady přípravy těchto demonstrací a viděl jsem, že když se zpráva o této vraždě vlastně dostala mezi aktivisty, tak se začal měnit charakter celého toho protestu. At midday the union's rally turns from anti-austerity to anti-fascist with tens of thousands demonstrating against Golden Dawn. Kolem poledního už vlastně se ty odborářské akce proměnily z těch z protestů proti škrtům, protesty proti fašistům a vznikly z toho vlastně mnohatisícové demonstrace proti zlatému světu. A massive anti-fascist demonstration followed a few hours later in the neighborhood of Issas that ended with the people clashing with the police. Dozens of anti-fascist rallies took place all around Greece. And the most important, a general strike against Golden Dawn followed with a huge demonstration marching to Golden Dawn's headquarters. Vlastně v místě, kde žil, zase se uskutečnila obrovská antifašistická demonstrace, a při které se řada aktivistů střetla s policií. Konaly se tucty podobných akcí po celém Řecku. A nejdůležitější je, že vlastně začala generální stávka proti Zlatému úsvitu a pořádal se masivní pochod k hlavnímu sídlu této strany. The government was forced to act, pushing some judges to go on with prosecuting Golden Dawn as a criminal organization. It's not true that the same ministers who were defending Golden Dawn until recently as a legitimate party suddenly became anti-fascists. Vláda musela už jednat, takže vlastně zatlačila na soudce, aby opravdu začali jednat se Zlatým úsvitem jako s kriminální organizací. Takže vlastně řada politiků, kteří dlouho Zlatý úsvit chránili, ta se jakoby obrátila k antifašismu. The government had to start acting against Golden Dawn in order to save the government itself. Vláda musela jednat, musela zakročit, proto aby zachránila sebe sama. The murder of Pavlos Fissas generated an immediate explosion of anti-fascist activity. Local Golden Dawn offices had to be evacuated. School students joined massively to the protests.
The government saw the ghost of the uprising of December 2008 coming back, and this time with the possibility of anti-fascist and anti-austerity raids merging. Ta vražda vlastně dala vzniknout ohromnému výbuchu antifašistických aktivit. A vláda, vlastně, když se na to dívala, tak se začala zpanikařila, začala se bát toho, že se bude opakovat prosinec roku 2008. A že by vlastně z těch masivních protestů proti škrtům se staly masivní antifašistické protesty a vlastně tyto se spojily a celou vládu vlastně donutili ke rezignaci. The Nazis may serve the interests of the capital and collaborating with the bourgeois parties more or less in the underground, but they have their own plan. Může se dít to, že opravdu nacisté spolupracují s kapitálem, s bourgeoisními stranami a podobně, ale je třeba si uvědomit, že mají vlastní plán. Fascism, Nazism have a political proposition that they are making in the ruling class in the period of the crisis. Fašisti i nacisti si můžou právě v dobách krize mít určité představovat určitou nabídku, určitou možnost pro vládnoucí třídy. A proposition that may be not the first option for the ruling class, but it is real. Je to možnost, která jakoby není první na řadě, ale vládnoucí třídy se k ní mohou... It exists, I mean. And this proposition is the building of assault squads that will attack to immigrant unionists and the left in order to divide, terrorize and finally smash the workers' movement. Co teda nabízejí vlastně těm vládnoucí třídám? Nabízejí jim, že použijí vlastně ty své skupinky, útočné jednotky k tomu, aby zatlačili a zastrašili přistěhovalce, odbory a levici. This is not new. This is the strategy and the tactics of the Nazis since the 30s, of course. And this political plan, in the example of Golden Dawn, has failed for now. Not finally, but for now. No, není to nová strategie, takhle postupovali právě i v 30. letech a v letech následujících. Teď je důležité, že tento jejich pokus byl neúspěšný, aspoň prozatím. Golden Dawn hasn't been able to extend the example of Agios Panteleimonas and the Nazi squads there to any other neighborhood. And not only that, but wherever they tried to do it, they provoked radicalization and local antifascist activity on an unseen scale. Za tému Úsvitu se nepodařilo rozšířit ten pokus, který provedli na další čtvrti, na další města. A nejen to, ale pokaždé, když se o něco takového pokusili, tak na sebe nenechala čekat velká aktivita antifašistů a místních aktivistů. The hope of the government and the part of the ruling class that these tactics of the Golden Dawn will finally disorientate and divide the working class failed. In fact, it was exactly the opposite. To, co vláda doufala, tedy že se Zlatému Úsvitu podaří skrze provokace a zmást a rozbít tedy ukrajinské hnutí, tak to se nepodařilo, stal se pravý opak. More and more the workers' movement was fusing with anti-racism and anti-fascism. More cases of struggle against austerity were targeting also the Nazis who support the government, and more cases of struggle against Golden Dawn were targeting also the government who covers for the Nazis. Naopak jsme viděli, že řada těch aktivit dělnického hnutí se spojila právě s bojem proti rasismu a fašismu. Byla řada případů, kdy se z protestů proti škrtům stávaly protesty proti vládě, která pomáhá nacistům, která kryje nacisty. The protests after Pavlos Fisa's death were spontaneous, but they were also a product of consistent anti-fascist initiatives in the last years. Protesty po vraždě Pavlosa Fisa se byly sice spontánní, ale byly také výsledkem soustavné dlouholeté aktivity antifašistů. I'm a member of KEFA, the movement against racism and the fascist threat, and our work we think that it was central in this procession. Já jsem tu vlastně za organizaci KEFA, čili hnutí proti rasismu a fašistické hrozbě, a ta byla v tomto procesu velice důležité.
KERFA was initiated by members of SEC, the sister organization of Socialista Solidarita, if I'm saying right, here in Czech Republic. It brought together anti-capitalists, migrant communities, trade unionists, anti-racists and anti-fascists relating to most of the tendencies of the left. Tato organizace vznikla vlastně na popud Socialistické strany pracujících, což bychom asi mohli říct, že je srbská organizace místního socolu. A v této organizaci se sešli antikapitalisté, přistěhovalci, odboráři, antirasisté a tak dále. We were formed in 2009 to deal with the racist agenda of the government and the growth of Laos, the far right wing party that I told before. Vznikli jsme v roce 2009 v reakci na úspěch té strany, takové pravicové strany Laos a na to, že se ta vláda současná stáčela čím dál víc doprava. With the strategy of the United Front, we try to cope with the to bring together people that wanted to act anti-fascist, anti-racist, that came from the other big left parties, from the anarchist left, from the anarchist and authoritarian area, but their leadership, the leadership of Syriza, of the Communist Party, didn't took action, underestimated this danger. My jsme se vlastně snažili, aby se právě sešli aktivisté z různých skupin a také tedy ze stran, z těch levicových stran, ze Syrizy a komunistické strany. Tam by se dalo říct, že tyto strany tu politickou hrozbu podcenili. We have to organize at several different levels. Neighborhood committees to fight against the attempts of fascists to build local groups. Mass demonstrations to show the power of anti-fascism in the streets. Anti-racist activity to counter the official propaganda. Action inside the trade unions not to allow any space for the Nazis. And solidarity work with the immigrant communities against state racism, against fascist attacks, or against bosses taking advantage of the situation. Co tady musíme dělat? Musíme jednat na více úrovních. Zakládat skupiny, občanské skupinky v různých čtvrtích, které budou bojovat proti projevům fašismu, budovat základnu pro velké demonstrace, svolávat velké demonstrace, ukazovat sílu antifašistů a svou vlastní propagandou, tedy se srovnávat s propagandou oficiální, jednat v rámci odborů a aby tam nevznikal prostor pro neonacisty a vytvářet sítě solidarity, no solidární sítě v různých komunitách, aby se bránili rasismu a fašismu. In these initiatives provided confidence to big layers of activists in order to take action of their own. The examples in the worker places have been the most impressive. Golden donors were trying to find ways to intervene inside the workplaces, but instead of that, they were generating a wall of anti-fascism. Právě tyhle aktivity vedly k tomu, že vznikly vlastně ty základny, které už potom mohly jednat sami. A viděli jsme právě na mnoha pracovištích, že ty pracující spontánně vlastně vytlačovali zastát zástupce za toho úsvitu, který se dosnažili nějakým způsobem integrovat. Examples. In the hospitals, the Nazis made the campaign for blood donations only for Greeks. These campaigns provoked impromptu demos from hospital workers and patients inside the hospitals. Příklad uvedu, v nemocnicích se neonacisté rozjeli teda kampaň, aby se krevní transfuze dávaly pouze Řekům. A na to vznikla spontánní, velice rychlá jako reakce, aby začali protestovat samotní zaměstnanci nemocnic. In the schools, their campaign of recruiting students, it was basic in their work, has led to widespread anti-fascist committees organized by the local teachers unions. Ve školách se zase za tý úsvit snažil získávat na svou stranu studenty a v reakci na to vznikla řada aktivit učitelů i žáků.
The bus drivers. But the bus drivers was the only workplace that they have managed to enter officially, gaining seats in the union leadership. Jediný vlastně místo, kde se Zlatému světu dařilo, tak bylo vlastně v organizacích řidičů autobusů. Tam měli oficiální zastoupení Now they were discredited and marginalized, especially after trying to organize provocations in general strike demonstrations. Ale tady vlastně byli postupně přišli o svůj obraz a byli vlastně vytlačeni po té, co se snažili organizovat provokace během generální stávky. I will go a little forward because I think that I spoke too much time. Okay. So the murder of Pavlos Fissas just brought all this ongoing work to the surface. It also exposed some other hidden truths. First, it showed the level of state complicity in the rise of Golden Dawn. Ty další příklady už nebudu uvádět, protože už jako bývá času. A takže abychom zobecnili, ta vražda Pavlos Fissas vlastně jenom vynesla na světlo tyhle ty dlouhodobě probíhající tendence. A ukázala tedy základní zásadní nějaké pravdy. A první je, že ukázala na míru vlastně spoluviny státu v vstupu Zlatého světu. It is revealing that when the government decided to move against the fascists, they had to get rid of a big chunk of the leadership of the police and the secret services. Není náhodou, že když vlastně se vláda konečně rozhodla jednat proti fašistům, tak se zároveň musela zbavit spousty vlastně představitelů policie a tajných služeb. Local police stations in areas where Golden Dawn had a significant presence, like Ayospalelemonas, have been proved to be part of the explanation. Police officers were informing the fascists about possible police actions and about the initiatives of anti-fascists. Právě to vysvětlení můžeme hledat například u jakobyských pracovišť policie, které byly v místech, kde byl silný Zlatý úsvit. Tam se často dělo to, že policisté informovali fašisty o tom, že se proti ním chystá nějaké kroky ze strany policie, nebo to, že se chystá aktivita nějakých antifašistů. And of course, networks connecting Golden Dawn and capitalists were also revealed. Ukázaly se také tedy nějaké propojení sítě, které vznikaly mezi kapitalisty a Zlatým úsvitem. I said all these things, but the danger is still there. Tohle všechno sice je pravda, ale to nebezpečí stále trvá. For two reasons. First, the Nazis, they may have made this step back, stop organizing Nazi squads in the streets, but they've keep a big amount of their electoral bases in the last elections. Za prvé, nacisté sice ustoupili, nepodařilo se jim prorazit se svými bojůvkami a podobně, ale ten voličský potenciál stále mají. Second, is a fact, the underestimation, if I'm saying that right, of Syriza's government for the issues of anti-fascism and anti-racism. Druhá jako důležitá otázka je, jak bude jednat vládnoucí Syriza, pokud jde o boj s rasismem a fašismem. We can see that now Syriza is in the government coalition alongside with a far right wing party called Independent Greeks, okay? Leaving aside the difficult issues of racism and police repression. Teď právě je problém, že Syriza je asi ve vládní koalici se stranou nezávislí Řekové, což je krajně pravicová strana, takže otázka, jak bude moct právě s těmito tématy bojovat. Kamenos, the president of the Independent Greeks that is in the government with Syriza, is a far right wing, a hard nationalist, that his first move that he made when he got into the government was to provoke the Turkish government for a small island, Imia. Asi
vlastně první významnější krok předsedy právě nezávislých Řeků ve vládě byl, že ten je tedy plně pravicový a to nacionalista, tak první, co udělal, je, že vlastně začal provokovat Turecko. He is now minister of defense. Je ministrem obrany. All the demands of the anti-fascist movement and the anti-racist movement are still open. Všechny cíle a všechny požadavky, všechno, čeho chce dosáhnout antirasistické a antifašistické hnutí, tak to všechno je stále před námi. We have a government of a left majority, we can say, since last month. Tak máme teď novou tedy vládu, kde můžeme říct, že je nějaká levicová většina. But it's scandalous to that there still exist detention camps full of immigrants whose only crime was that they went to take cigarettes in the street without papers in their pocket. Je skandální, že vlastně dosud stojí ty tábory pro přistěhovalce, kteří dělali jen to, že se do země dostali nebo si šli něco koupit, aniž by měli připravené příslušné papíry. It's open the issue of the legalization of all the immigrants. A je tu vlastně právě toto téma legalizace všech přistěhovalců. It's open the issue to be given citizenship to their kids and to have the same rights with all other kids. Měli bychom právě bojovat za to, aby měli právo na občanství a aby mohli občanství poskytnout stát i jejich dětem. You may have been born in Greece, but if you are a children of with immigrant parents, when you turn when you be 18 years old, you are illegal. Když se narodíte právě v Řecku, ale narodíte se rodičům, kteří jsou legálně přistěhovalci, tak v momentě, kdy vám bude 18, tak se stáváte nelegálním přistěhovalcem. Of course, you may be deported or closed down in a detention camps. A pak můžete být deportováni nebo umístěni právě do jednoho z těch koncentračních táborů. And of course, we have in front of us the trial of the Golden Dawn. A také nás tady čeká ten soud se Zlatým úsvitem. The trial of the fascists are themselves a gamble. To je jako taková sázka do lotry, nebo nevíme, nemůžeme teďka říct, jakoby jak... It's a big issue. Finally, after a big delay, it will start at the 20th of April. Takže po vlastně po mnoha odkladech, tedy ten soud konečně začne tedy na 28. května. Activists from our organization are deeply involved in the court cases, trying to make the legal connections between the many different cases of fascist attacks in neighborhoods with the official prosecution against the Golden Dawn leaderships. Because there is a trying, it still does, that the judges and the police are still trying to find ways to present the cases as separate acts of violence and not connected with Golden Dawn as an organization. To, co děláme my jako organizaci, je tak, že právě se snažíme propojovat ty stovky různých případů a dávat je dohromady jako součást právě toho jednoho velkého procesu, protože vidíme, že řada soudců a představitelů policie se snaží je řešit jako jednotlivé individuální prostě kriminální akty, které spolu nesouvisí a nesouvisí se Zlatým úsvitem jako organizací. After the anti-fascist demonstration 21st of March, we are organizing a big anti-fascist demo outside the court. Právě 21. března bude velká demonstrace fašistů na podporu tedy těch jejich zavřených kolegů a to budeme organizovat proti demonstraci. Of course, the state action cannot in itself save us from the Nazis. Jenom demonstrace nás samozřejmě nezachrání před fašisty. We haven't finished with the fascist threat. Imprisoned leading members of the Golden Dawn will start to get out of the jail until the end of the March, due to the scandalous delay of the trial. No právě, tak teď se omlouvám, tak jsem to úplně nechytil. Should I repeat? Okay. I said that it's due to the scandalous delay of the trial,
piece of leading members of the Golden Dawn will start to get out of the jail until the end of the march in a few days. Ano, takže vlastně kvůli těm mnoha odkladům se vlastně může stát, že řada představitelů za toho osvětu se dostane ven, pokud je na kauci. And this encourages again the Nazis to start again the attacks in the last days. No a jakmile se budou dostávat ven, tak to zase bude velký impuls pro nacisty, aby pořádali své akce. The difference is that now that the fascist movement feels confident and the streets are ours and we're going to keep them that way. Důležité je, že teď vlastně nejsou nacisté, si se nemohou být příliš jistí svou pozicí a ulice jsou naše a my je před nimi uchráníme. So the 21st of March will be an important day of anti-fascist action in many countries. Takže 21. března bude velký den pro antifašisty v celé řadě zemí. Fascists and far-right populists are trying to gain power also in France, in Britain, in Germany and many other places. Fašisté a krajně pravicoví populisté se snaží dostat k moci také ve Francii, Británii, v Německu a v řadě dalších států. Golden Dawn was supposed to be their best example. The anti-fascist movement all across Europe has the duty and the opportunity to turn this situation upside down, showing to any prospective imitator of Michaloliakos the way not only to the prison, but also in the dustbin of history. Zlatý úsvit měl být vlastně jejich pro ně příkladem. Proto musí antifašistické hnutí po celé Evropě nyní využít tuto příležitost, aby situaci obrátilo a ukázalo, že imitovat Michaloliakosovou stranu je cesta nejen do vězení, ale také na smrtiště dějin. So we are confident, we are strong, we will win, never again fascism. Takže věříme si, jsme silní, zvítězíme a fašismu nedáme možnost.